Na Drozdovický rybník se po dvou letech smutku vrátil labutí samec s novou partnerkou. Oba se okamžitě samozřejmě stali centrem pozornosti, a to hlavně malých prostějovanů v roce 2019 Labutí pár přivedl na svět osm dětí. Všichni si pamatujeme na vzornou sestavu Labutí přecházející silnici od Kolářových sadů k Rybníku. Město Prostěv osadilo dopravní značku Pozor Labutě na silnici a také poloostrůvek, na kterém Labutě hnízdí ohradil plůtkem. Bohužel v roce 2020 Labuť uhynula a samec si přivedl náhradu za svoji původní uhynulou partnerku až letos. A já pevně věřím, že se podaří letos opět odchovat a značka Pozor Labutě bude opět ve Šmeralově ulici platná. Při této souvislosti bych ráda apelovala na všechny, aby nerušili Labuti rodinku, nechodili na poloostruvek, za chvíli začnou hnízdit i kachny a ostatní ptáci a nebude to v žádném případě vhodné. Dopřejme jim klid. Budete-li chtít Labutě nakrmit, nenoste jim v žádném případě pečivo, to jim může ublížit. Vhodnější je kukuřice, pšenice, žito, oves a další obilniny, nakrájený hlávkový či jiný salát, zeleninové odřezky a nebo slupky.